Přední setkání fanoušků korejského popu. Akce, která se konala pod záštitou jeho korejského velvyslanectví, zlákala i našeho reportéra Tomáše Krause. Akce začala o 11:30 na Václavském náměstí v Praze, kdy několik desítek vyznavaček K-popu tancovali tzv. flashmob. Flashmob je blesková zábavná akce, při níž se náhle sejde vícero lidí v předem určený čas na předem určeném místě spojeným stejným zájmem. A kdo by to řekl, že české dívky takhle uchvátí korejský pop. Milo, co vůbec znamená K-pop? K-pop to je vlastně korejská hudba, je to R&B pop, který vlastně je z Ázie a hlavně z Koreje, protože tam ten K-pop, K-pop. A ty jsi se narodila tady v České republice nebo v Koreji? Já jsem z České republiky. Tak mi moc dohromady nejde, kdyby si naopak měla spíš poslouchat romantiky než K-pop. Ale já na romantikách jsem vyrůstala, ale teď si jednou radši ten K-pop. Pod záštitou korejského velvyslance se dnes konalo setkání fanoušků tohoto nového fenoménu. A musím se přiznat, že podle toho, co jsem viděl, tak českým interpretům vzniká nová konkurence. Vidíme třeba tvoje nejoblíbenější písničky nebo kapely, které máš. Nejoblíbenější kapely, tak určitě Super Junior a třeba Konečné nebo Star. Vůbec nevím, o čem mluví. Vůbec nevím. Během akce dívky měly rozpívat své oblíbené songy nebo zatancovat pokoukanou choreografii z videoklipů. To se mi začíná líbit. A ne to deskání CDčka a vůbec propagační materiály vašich oblíbených kapel. Většinou věcí vlastně scháníme na internetu, protože v Evropě vlastně nejsou obchody, které by nám tohle distribuovaly. A jak si K-pop pochvaluje korejský velvyslanec? Tato akce nás velice těší, protože korejská vláda ráda podporuje povědomí o korejské kultuře pro lidi z České republiky. A my se těšíme na další ročníky. Už teď se těším, jaká mánie zavládne, až chlapecké kapely z Koreje dorazí do České republiky. Volá Bandongu, Tomáš Kraus. Na televizi Nova, to už jste slyšeli, miluju Koreu.